to si věděl. Vyšetřování vraždy žurnalisty? Badala je náš člověk. Poznáte to? Jedno klámstvo vedle druhého. Pán Badala, děkujeme za spoluprácu, můžete jít. Ještě jsme neskončili. Skončili. Neustále naráží na překážky. Chcem všetky informácie, ktoré máte o Woznerových podvodoch z DPH. Ja žiadne nemám. Chcem kontaktovať Američanov. Vedenie nám také niečo nikdy neschválí. Preto som to už urobil. Za sklem. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.